lidi, vítám vás u další hry a tohle je Call of Duty a já se dost těším, takže dejte mi chvíli. OK. Takže vítejte u další hry a to je Call of Duty Black Ops 2 multiplayer. Takže já jsem to chvíli hrál, což znamená, že mám 13. Vidíte? Moc to neumím, takže chápu, když mi napíšete do komentáře, že to vůbec nemím hrát, protože já to vím. A to je prázdný, hele. Co dělá jak? Je takhle jenom. A ne. No. Jo. OK. A já si dám tady pustičku. O, tak. O, super. Ale tady si teda nemůžu vlastně, no. Nevadí. To bude asi šnou. A teď si teda dám... Radšík or a... Počkej, já se podívám. Ten chápu. Taky nevím. Třeba si vyberu. Příznamky? Jo. Zkusíme příznamky. To jsem to pochopil, měly by to být příznamky. No. Asi tohle. Tak, až se přihlásí další 3 hráči, tak 4, tak se začne hrát. Ty známky budou hodně hardcore. OK, už jenom 2. 3. Takže navezu se jedno zatím. OK, takže... Asi začnu hrát, no. Tak to bude asi hodně hardcore. A vidíme, jak mě to půjde. Chápu, že se mě budete určitě smát. Že to budu strašně zlomit. To je u mě normální. Já bych se už měl nachystat, protože mám to sice to čítání pomalý, ale protože když se nenachystám, tak to bude špatný. Dokud mám čas, tak se mám nachystat. OK. Sním si tyčinku zatím, když se mi to načte. Choďte, hnusná. Ale píše. Tomu říkáte for kids, pro děti. Fuj, to by neřešil ani čokol. Ne. Tyčinka nebude a jde se hrát. OK, jdeme na to. A fuj. Se pobliju. Dost. OK, když se nenarodila na zvětšila. Tady je mrtvý. Ježiši! Jo, takže to jsou ty známky, OK. Jsem dál, nebo tady byl enemy?
bombardujou nějaký ty letadla. Já skočím dolů. Ty vole. Skvěle, takže mě vzali příznamku. Další. Bas. Masakr. Ježiši, to byl enemy. Pana boha. Musím se víc soustředit. OK, dobře ty. Ty kráso. To málem bylo, že? Lidičky. Dnes ta hra je hodně dobrá. Mně se teda hodně líbí. Aha, zezadu, skvěle. Jsem to taky mohl tušit a já si myslím, že zase začnou bombardovat. Což znamená, že já bych si měl dávat větší pozor. Myslím, že tamhle je. A jo, a je tam. Skvěle. Tady mě zabodl. Ne, zabil mě. Prostě mě zabil. Prostě. Ty vole, co se mi to děje s mapou? Ty vole. Lebo nahoře můžete vidět moji mapu úplně zblázněnou. Jo. Moje mapa se úplně zbláznila. Skutně nevím, čím to je. Teďka nevím, co mě obralo healthy. Skoro nic. Co tamhle je? No, neměl cenu utíkat, já jsem měl střelet, ale to nevadí. Budu přeskočit, takže to doma. To co bude? Nechci, aby se mě... Aha, to je náš, omg. Já jsem taky mohl čekat, když jsem to obešel, že jo. Ty vole! Skvěle. Ty vole. Ty, to byl enemy! Oh my god, oni se mezi nás tak pletou. Měl by být nějaký výrazný. Je? Ty vole, kde seš? Já slyším helikoptér. Jo, enemy, jasně, už je mi to jasný. Hlavně běží ten šmejt. Já slyším ty helikoptéry. Enemy. Mám start. Wow. Ty vole.
se točí. Ty vole! Hodně zrádná mapa. Kudy se dá vlíst. OK. No prdel! Jak vidíte, strašný šmejdi. Strašný šmejdi, tak já to neumím hrát, že? To nemáme čemu. Oh, fuck! Dejte. Nemáte čas, prostě nic. Já se s vámi nesedu. Můžete hned hrát. Ano. No prd. Našim ty granáty takový. Ohoho, hodí někam tam. Ty vole! Oh my god! Ještě, že jsem se, no neměl jsem se koukat, radši jsem se lekal. Ty vole, tamhle zamka, dám. Naňal jsem mého věrného kamaráda, teď jsem to posral úplně. Čtvrtý. No to už je to teďka takhle. Ty krávo. Teď jsem to hodně dělal. Ty vole, ten... Měli to vyhrali. Kapru asi jenom na Team Deathmatch. A jenom mám puku asi, no. To jsem byl já, ten to chci pomáhat, ten to chci. Crazy fool is a noob. I repeat, crazy fool is a noob. Loc, to bylo. Ok, nevadí. Jsem čtvrtý. Jenom jsem tyčínka, už to nebudu jíst. To vyhodím. Výborná. Wow. OK. Já jdu asi na školu a tohle to nechci. No, si dám si meč, dám si trénink, nebo ne, core, dám si Team Deathmatch, OK. Jasně, takže se jde hrát, nebo se vybírá mapa? To je dobrá mapa. Ne, je to. 2-1. No tak. No tak. Prosím. Chci na turbín. Prosím. No tak. No, je to vždycky. Nevadí. OK, takže prohraný. 55, 55, 53. OK. Teď si zahrajeme. Teda spíš já. Doporučuji stáhnout. Pokud to, nevím jestli to stáhnete, já jsem si to stáhla přes Steam, protože to bylo free. Jinak to je za penízky. Co bych tomu řekl, je to jakože hodně dobrý. Je to prostě
prostě sranda mezi kamarádama, že se třeba myslím tam jde ovládat turety, že střelíte za nějakou tu helikoptéru nebo nějaký takový malinký kdyby robůtek, který střílí ve vzduchu. Nevím, jak se to dělá, jak to tam vůbec plácá a tak. Jsem na to zatím nepřišel. Kdybyste to někdo věděli, jak to tam dávat, tak prosím, určitě řekněte. Ale já už jsem ve hře a já si tentokrát teda dám asi nějaký ten jiný klas. Takže dobře, doufám, že to není moc špatný, protože bych byl na sebe hodně naštvaný. Vypadá to, že to není tak špatná mapa, jako jsem si myslel. Ale tohle je docela dobrá ganka. OK, jdou na mě zezadu, OK. Jsem mrtvý. A já ho teďka, ne, já jsem teďka na jiné oblasti. Na jiné části. OK, já se tady pěkně zakempím. Musím hledat. Možná na mě někdo nepůjde zezadu. Ty vole. To mě zabil teďka. Aha, to má někde dole tam. OK, to tam byl znovu, jako mi to problém nedělal. Ty vole, padám. Skvěle. On byl za tím shooterem. OK. Jsem mrtvý. Jo, nevím. Jo. Má opravdu dobrou zbraň. To asi dělá ten tlumič a nějaký zvláštní zaměřovač. Tam. No, já se zkusím vzít. Aha, takhle pěkná. A ještě když leží. No, jsem mrtvý, no. Sejmou mě nějaký šmídík. To nevypadá taky moc špatně. Já ho vyzkouším. Tady vlastně někoho zabiju. A myslím si to. OK. Kráva. Ty vole, to byl enemy. 5 asistů, OK.
Počkej, hoši. Dobrý. A jdu s basíkem. Vzadu, skvěle. Jsem druhý, takže bych si to neměl pokazit. Okay. Jsem teda zvědav, no. Vůj mě zabil přesto. Takový šmejt. Pěkně, dobře. Dobře. No dobře. Jdi, hoši. Jdem. Co si stalo? Ty vole. Oba dva přes nohy, takový šmejt. Ne, dva si nás dávno. Jsem ty? Nebo leženo? Ty vole! Okay. Pěkně. Já myslím, že ještě OK. Nejde tady další? Ty vole, jsem se tak probavila tady. Hodlí ho. Tom. OK, já jdu. Mě nezabíjí. A škoda, takže další hra je prohraná. Jako ta předtím. Mě začíná bolet noha. Jo, snajpou. Ne, granátem. Haha, až předtím raketometem. OK, takže byl jsem předtím. 10 kg, 12 je to OK. OK. Takže OK. No já mám oboje. On to se jako vylepšil nebo co? Nemyslím, co to je. Jo. Nebo jsem moc škoda, to šetká do mě. Jo. Tak nebylo to zase tak strašný. OK. Takže dáme asi další. Co je toto? Wow, nevím. Asi po dalším, jo. Než dohráme tohle kolo, tak asi budu končit s vámi tohle video. A co bych asi řekl, že budu 15. Až budu asi natáčet bolko, tak bude asi další video.
No, ale to teďka není hlavní. Začíná se kolo. OK. Zase to nebože. No tak nechte to zapnout. Prosím vás. Nemůžete se připojit, teď začne hra. Pět, 4. Já bych se naštval, kdyby se na jedno někdo připojil. No, hurá. Overflow, Peshawar, Pakistán. Pakistánu. Tam asi bydlí Paka. Yes. Luck? A jako nechápu proč. Skvělá. Jasně. OK. Aha, chápu. Musím do listy. What the fuck? No tak. OK. Come on, žádný šmakmak. Tady jsem. Tak si mě vem. A budu specialista teďka. Já jsem pěknou blbost, že jsem si dal specialistu. A tak crossbowka není zase tak dobrá, ale vede se nedá. Jasně. Tak jestli někoho zabiju tuhle s tou puškou, tak budu asi king. My god. Ty vole, já ho zabil. To se smál toho. Opět. Si budu skákat hodně. To ví tak skákat. Skáču jak málo. Chci vyjet. To někde kempit. Já sám se byl.
OK, takže úplně skvělý výběr pušky. To je na prd. Nepříjemný, co? Magido. Mám stejnou zbraň jak já. No, omlouvám se, že nemluvím, protože snažím hodně neumřít. Když mi to vůbec nepomáhá. Tak to jsme vyhráli. Což já se nejvíc projel. Já tam mám tak 40 detů. Fajno killcam. Ten si mezi ně pěkně vběhl. A 2 killy dokonce. Tak ten si je dal. No jak říkám, 8 detů jenom. Jo, tak to je teda. To je co říct. OK. Takže jak jsem říkal, 15. A to je asi konec. OK, takže to je asi konec. Já se s vámi loučím. Čau.